Vítám vás, milí býci, u astrohoroskopu na březen 2019. Po celý březen bude planeta Mars ve vašem vlastním znamení Býka. Mars aktivuje akci, bude vás tlačit něco dělat, motivovat vás, věci dokončit, použít něco, co máte k dispozici a konečně zrealizovat. Zrychlí i vaše jinak rozvážné životní tempo. Hned 1. března vstoupí Býkům Venuše ve znamení Vodnáře do 10. domu, který reprezentuje kariéru a zaměstnání, kde můžete tento měsíc mnohé vylepšit. Venuše je zase symbolem peněz. Toto spojení signalizuje povýšení, zvýšení platu, nový prosperující biznis nebo úspěšný investment. Může ale jít i o romantický vztah navázaný v rámci pracovního kontaktu. 5. března přejde planeta Merkur do retrográdního pohybu. Vždy, když Merkur pomyslně couvá, což bude v tomto případě trvat do 28. března, věci se budou komplikovat, dojde ke zdržením, chybám, poruchám elektroniky, počítačů a strojů. Není to dobrá doba pro podepisování a uzavírání smluv, rozhodně to není měsíc vhodný k vybudování nového biznesu anebo vznik jiného podnikání. Ale je to vynikající čas na přemýšlení a plány. Merkur přinese díky intuitivnímu znamení ryb, ve kterém se bude pohybovat, nepraktičnost, nejasnost a nepřehlednost do 11. domu, který je reprezentován přátelskými vztahy, spolky a organizacemi. 6. března přijde Uran do vašeho znamení Býka, kde se trvá dalších 7 let. Uran je planeta vzdušná, plná překvapení a reprezentuje velké změny, zatímco znamení Býka představuje pravý opak, totiž zemitost, pomalost, stabilitu a neměnnost. Přechod Urana do Býka je jednou z největších astrologických událostí tohoto roku. Uran je revolucionář, který mění pořádky. Býkův sektor jsou peníze, banky a opatrnost. Když byl Uran v Býku naposledy, došlo k hospodářskému úpadku, který vedl ke druhé světové válce. Nemusí jít o změnu nutně negativní, možná se dočkáme zániku papírových peněz nebo pozitivní ekonomické změny, objevu, který posune lidstvo k lepšímu. Uran nesnáší omezování, bude zkoušet nové věci a vzhledem k blízkosti ambiciózní planety Mars se mohou býci cítit nervózně a budou mít potřebu uzavřít staré a skočit do něčeho nového. Vzhledem k retrográdnímu Merkurovi by to nebylo dobré rozhodnutí, které by nepřineslo nic dobrého. Zkuste býci krotit inovátorskou energii do 28. března, kdy se Merkur začne opět pohybovat direktním směrem. Tuhle energii budete mít k dispozici 7 let, takže není kam spěchat. 6. března nastane rovněž novoluní, a to v 11. domě Býku. Možná pod vlivem těsné blízkosti Slunce a Měsíce přehodnotíte přátelské vztahy a nebo se zamyslíte nad tím, zda je potřeba setrvávat v tomhle vztahu, organizaci nebo spolku i do budoucna. Nova značí vždy nový začátek. Vzhledem ke znamení ryb, ve kterém proběhne, nemusí jít o viditelné záležitosti, spíše o přípravu nebo začátek zatím skrytý pod povrchem. Pro dlouhodobější plánování, zatím bez realizace, je to vynikající doba. Nova proběhne na 15. stupni, proto si dejte dobrý pozor na dopravní nehody. 21. března vstoupí Slunce do znamení Berana a přinese jeho velmi příjemnou energii plnou sebevědomí, podnikavosti a aktivity. 21. března se dočkáme úplňku ve znamení Vah. Jelikož k úplňku dojde na 0. stupni, může to znamenat začátek nového cyklu. Úplňky většinou přináší velká dramata. U Býku nastane úplněk v 6. domě. Hlídejte si zdravíčko, nepodceňujte příznaky fyzických nemocí, jejich psychické příčiny a kvalitu denní rutiny. Dočkat se můžete i ukončení léčby nebo něčeho komplexního v této oblasti. Není to dobrá doba ani pořídit si domácího mazlíčka. Můžete se na něj připravit, ale počkejte až na duben. 26. března se Venuše přesune do 11. domu tajuplných ryb. Býci mohou pociťovat emocionální potřebu něčeho, co ani oni nedokáží přesně pojmenovat. Je to dobrý čas pro retrospektivní pohled, analýzu, hlubší přemýšlení, zvláště o přátelských vztazích nebo vztazích v rámci organizací a spolků.
28. března přijde Merkur zpět do direktního pohybu a věci se přestanou komplikovat. Projekty a záležitosti získají opět jasné a zřetelné obrysy, mysl zbystří a věci se pohnou dopředu. Nedorozumění se vyjasní a vše se vrátí do normálu. 31. března se přesune Mars do blíženců do 2. domu Býků. Akční planeta Mars v inteligentních blížencích bude přát financím a všemu, co s vyděláváním peněz souvisí. Býci pocítí v těchto dnech silnou materiální potřebu. Mars v blížencích nabízí nové možnosti, uvede věci a události do pohybu a přinese čerstvou energii. Březen bude pro Býky měsícem transformace, někdy může jít o velmi radikální transformaci, neboť má Býky posunout dál. Milí Býci, březen 2019 je stvořen pro plánování a promýšlení toho, co můžete již v dubnu zrealizovat. Hodně štěstí! Pokud se vám astrologická předpověď líbila, klikněte níže na ikonku palec nahoru, zaregistrujte se pod videem a klikněte na zvoneček, budete tak dostávat automaticky upozornění na nová videa. Nashledanou u toho dalšího.